Ano. Počkej, tak to udělej to jako klapka, ať to je trošku přito. Ale ještě nevíme, co je vytáhne, protože to taky může být rozvod, ty vole, když to tady řekne. No chodil hrát pokr po večerích a peníze prodělával. A občas se vyhrál něco. Honza chodí všude pozdě. To je strašný prostě. Musí vstávat dřív, řekněte mu to. Vstává o 15 minut dřív. Tak my jim přejem všechno. Nejlepší. Bohdá se jenom mega božel, neřekl to Karče, něco prvnýho. Ale pak je na nás naštvaná vždycky, když jí zkazíme plány. Třeba když se moc opijeme a pak jsme druhý den tak zničený, že nemůžeme jet na výlet. Prásknout, nebo nepoličatá furt. Má trošinku po tatínkovi. Trošku víc, ale máme rádi pořád. Máme je rádi. Děkuju vám. Děkuju vám všem, že jste to prostě udělali. Vám, jste super. Jste super a děkuju vám za to, že jste přišli, protože to, co jste dneska tady vytvořili, to je bomba, to je pecka. Děkuju. Konec, tečka.